Hodně jsem poslední dobou přemýšlela, proč nemám content, protože nemám osobnost. Ne, samozřejmě, že mám osobnost. Každý má nějakou osobnost. A právě vás zdraví holka, která absolutně nezná sama sebe. Jej! Já prostě nemůžu mít zaměření. Já se nemůžu zaměřovat na lifestyle, protože rozhodně žádný lifestyle nemám. Já se nemůžu zaměřit na tanec, protože si se tancuju víc než polovinu svého života, ale rozhodně vím, že tanec není celá moje osobnost. Rozhodně se nemůžu zaměřit ani na cvičení, protože ani pořádně necvičím. Já prostě nemám zaměření. Někteří by mě popsali, že jsem možná vtipná, možná i trošku chytrá. Někteří by mě popsali jako, že jsem líná hovado. A zase ta druhá strana by mě popsala jako, že jsem velmi aktivní člověk. Proč? Protože používám 5 různých verzí sama sebe, na koho se mi to zrovna hodí. Hodně by mě zajímalo, jestli tady je někdo ve stejné situaci jako já, protože mě je 16. Já si nemyslím, že bych měla mít nějaké zaměření nebo... A strašně mi sere, že když se kouknu na někoho, kdo je úplně ve stejném věku jako já, nebo dokonce mladší, tak se na něho kouknu a on zná svoje zaměření. On ví přesně, kdo je. A proč já to nevím? To byl sice takový trošku depresivní talk, ale aspoň už vím, na co se chci zaměřit. Pojďme spolu vyřešit můj problém ztracené osobnosti a zjistit, kdo jsem. O tom totiž asi můj život tak nějak je.